Občas se stává, že už víte, jak tvořit ze svého zdroje, ze svého bytí, ze svého božství. Znáte principy, některé věci už se vám i daří. A potom se občas stane nějaká situace, že to jakoby narazí. Nebo situace, které se cyklí. A vy můžete mít pocit, že děláte něco špatně. A v ten moment začnete třeba i zjišťovat informace, poslouchat videa. Jak to jako udělat, abych zase byla v tom božství, abych se nechala vést božstvím a že teda asi dělám něco špatně, když tady narážím nebo když se mi to pořád opakuje, ta situace. A vlastně v ten moment se může stát, že teda nevím, co je správně a hledám všechny ty poučky, střídám je, měním je a tak dále, Tak já bych dneska chtěla trošičku promluvit o tom, jak to funguje, protože ono, když, když je to nitro jako vy osvobozené od emocí, jo, je to uvolněné, tak vytvoříte přirozeně, protože jste spojeni se sebou. Tam, kde je vnitřně soulad, tak tam to opravdu funguje tak, že si jenom pomyslíte a za chvilku to vidíte v realitě, dřív nebo později. Ale pokud v tom těle ty emoce uvolněné nejsou, pořád tam někde leží, tak vy můžete znát principy tvoření a prostě budete cyklit určité situace. A to není vůbec špatně. Jenom to znamená, že vaši pozornost si žádá ta emoce, ten určitý odpor, který chce být viděn, protože ještě viděn nebyl, nebyl propuštěn. A spousta lidí si takhle může odcházet do mysli s tím, že se tím jako nebudou zabývat, že to teda nevidí, že nevím, to nechávají na zdroj a podobně, ale nevšimnou si, že tím vlastně nejsou v kontaktu. Že vlastně popírají to, co skutečně se vnitřně ozývá a co, chc co chce tu pozornost. Takže eh, pokud se vám některá, některé situace cyklí a pokud si vás to tahá do některých událostí, tak jenom to znamená, že tu pozornost je potřeba z mysli, z hledání nějakých návodů, otočit do toho těla. A být si té emoce, která se dere na povrch, vědomí, a tentokrát naprosto bez jakékoliv racionalizace, jakéhokoliv zdůvodňování, hledání souvislosti a podobně, jenom necháte spočinout tu pozornost na tělesný projev toho odporu vůči tomu, co se vám děje. A tak se potom stává, tak se děje, že ten odpor, ten, to, co jste už nechtěli zažívat, ať už to určité chování, ať už, ta, ať už to určité vaše vnitřní prožívání, tak vy tentokrát vlastně dovolíte, aby to prošlo, aby se to mohlo cítit a tím uvolnit. Protože pokud si toto nedovolíte, tak se můžete meditovat, můžete se spojovat se zdrojem a dělat všechny možné kousky. A k ničemu vám to nebude. Protože ta emoce si prostě žádá vás. Chce být tentokrát krásně viděná. A s láskou propuštěná sama. Jo? Nic nepropouštíte, vy to jenom vidíte. A tím ona může být jakoby. Může odejít, protože najednou je tam někdo, kdo s ní nebojuje, kdo ji nepopírá, kdo od ní ne, ne, neutíká k vizualizaci nějakých jiných situací. Jo? Prostě to necháte jenom projít. Takže v tomto smyslu je, je vlastně zbytečné také ty poučky, jako vykašli se na to ego, poťuženou k Bohu, pojď ke zdroji, jako můžete, ale. Mm, ty ty emoce, které byly potlačené, prostě potřebují být viděné. To, to potom ten soulad a ta úleva, ta lehkost, to uvolnění energie přichází úplně samovolně. Vy se nemusíte spát do žádného zdroje, protože jim jste, vy se z toho koukáte i na tu emoci. A proto pro jako rady uh, už, už to neřeš, nebo už, už tam vůbec nechoď. <kým> v tom smyslu... Nemají vlastně, jako, to není pomoc. Jo? Takhle, takhle se nic neuvolní, takhle se neposunete, protože ta situace je z toho božství pro vás tady vytvořená, abyste ji tentokrát mohli projít jinak, zvládnout jinak, nově, a tím se ona samovolně díky té propuštěné emoci už nemusí na to vaše jeviště vracet. A budou vám automaticky nabídnuty nové situace, které už jsou v souladu s vámi, s vaším božstvím, s vaším zdrojem. Aniž byste se o to nějak snažili nebo něco pro to dělali. Jo? Takže kašlad na ego je nesmysl, vy tím Bohem jste. A jenom pokud se vám něco nelíbí, pokud vás něco zasahuje, zraňuje, tak je to příležitost, abyste se koukli dovnitř a nechali to procházet. Pak nepotřebujete žádné rady, žádné poučky, návody, protože vy jste tím největším guruem v tom smyslu, že vy dáte prostor toho vědomí vás, toho Boha, dáte prostor té emoci, aby si udělala, co chce ve vás. Jo? A to jde právě úplně mimo tu mysl. Takže vy musíte vlastně i odhodit všechno, co jste se doteď naučili, protože nechat projít emoci znamená, že si o tom nic nemyslím, že, že jako já vlastně nevím, jak ta emoce bude v tom těle probíhat, jak se, co, co, kde všude mě to bude stahovat bolet, jestli se ukážou emoce, jestli přijde pláč, vztek, to já vlastně vůbec nevím. To už je úkol toho přítomného okamžiku, co ta emoce přinese, jo? a to je úplně mimo všechny návody, takže proto vlastně se krásně osvobozují lidé ti, kteří si tohle dovolí, kteří se odvážně podívají dovnitř a nechají to v té lásce, v tom láskyplném doteku, ať se tam děje, co má, co chce. Tak, tolik dneska. A koukáte se na Míu, která spokojeně odpočívá. Tak se mějte krásně a mějte taky krásně odpočinkové dny sváteční.